vozíš, jestli zůstaneš, nebo odcházíš. Jestli zůstaneš, nebo odcházíš. Měrka nějaká měrka? Tam je ryska. Jo, tady mám litr. Máš litr? Můžeme to zesílit trošku? To máme ten zesilovat. Master Blaster! Master Blaster! Ale tady. Ano. To je vytrvalo, No. Já? Já taky ne. Já ne. Já vyzval 5 minut. Maximálně. Já taky myslím. Hej, jak dlouho už tam jsou? Už to bude jich hodin. Jak